Dobrý den, milí diváci. Vítám vás v novém roce 2021. Rok 2020 je za námi. Byl plný překvapivých událostí, které byly většinou nás zasáhly v oblastech zdraví, v pracovní oblasti, finanční, i v různých partnerských a rodinných záležitostech. Věřme a doufejme, že rok 2021 bude lepší. I když je pod vládou planety Saturn, který nás zkouší, učí, prověřuje, vede nás k takové ryzosti, k tomu, abychom dělali věci, které opravdu mají smysl, aby jsme se zbavovali zbytečností a šli tou střední stezkou kupředu. První vlastně takovým zastavením lunárním bude ve středu 13. první novoluní v Kozorohu. Právě znamení Kozoroha patří tedy planetě Saturn. Co můžeme očekávat? V těchto dnech každé novoluní je vlastně nová energie, nový začátek, něco, kdy se můžeme posouvat, kdy se můžeme opravdu zbavovat věcí, které nás nějak zdržují na cestě, různých vztahů, omezení, ať již v pracovní oblasti nebo osobní oblasti. Máme čistit svoji mysl, máme čistit svoje tělo, takže tento den je vhodný i pro začátek různých detoxikací a dietních různých záměrů, teda, protože to máme většinou tedy po těch Vánocích, chceme všichni odlehčit trošku tomu svému tělu. Takže opravdu ta středa toho 13., kdy je to v 6 hodin ráno začíná, tedy novoluní, tak během dne si můžeme naordinovat nějaký takový odlehčující den pro tělo, ale i pro mysl, takže bychom neměli se zatěžovat příliš náročnými úkoly, neměli bychom prostě na sebe klást velké nároky a nějaká i rozhodnutí. Nechme si to třeba v klidu domova na večer, kdy si vlastně připravíme nějaký rituál. A Kozoroh patří k 10. domu, to je médium celý, a to je vlastně o kariéře. Je to o zviditelnění, je to o tom výběru, abychom si vybrali vlastně, co v životě chceme, čemu se chceme věnovat, čemu chceme věnovat svůj čas, svoji energii. A protože to, co děláme, tak se nám potom i vrací v podobě uznání, v podobě i finanční, v podobě spokojenosti, vnitřní spokojenosti, a to je to nejvíc, co můžeme mít. Takže opravdu bychom měli hledat nějaký nový, originální přístupy k tomu, jak chceme vlastně, čemu se chceme věnovat v pracovní oblasti. A využít všech vlastně všeho, co jsme se v životě naučili, co jsme studovali, které věci vlastně známe, tak je, aby mohli posloužit nejen nám samotným, ale i celku. Milí diváci, vytáhnu jednu kartu pro takové uvědomění k tomu novoluní ve znamení Kozoroha. Tento výklad je samozřejmě obecný, je pro všechna znamení. Je to poselství kamene. Vytáhla jsem kartu, kde je kámen Florid. Kámen Florid je jedním z kamenů, který je v mnoha barevných provedeních. Od zelené, růžové, žluté, modré a tak dále. On slouží k tomu, pomáhá nám k transformaci. Je to kámen, který opravdu je velice krásný a nese takovou energii změn. Takže vlastně i to novoluní v Kozorohu, kdy Kozoroh je takovým statickým znamením, kdy celý rok pod vládou Saturna nás může vést k tomu, že budeme trvat na nějakých svých zažitých prostě vzorcích,
tak tento kámen nám může ukazovat, že vlastně se máme snažit o ty změny, nebát se změn, ladit se na to, ptát se, co je pro nás to dobré, co nás vede na tu stezku toho srdce. Můžeme si udělat večer rituál. Tak, a to je pro rituál pro zdraví, rituál pro hojnost ve všech oblastech, rituál pro kariéru. Vybereme a zapálíme tmavě modrou nebo zlatou svíci. Do pravé projektivní ruky, jestliže jsme praváci, vezmeme semínko, když jsme leváci, tak do té levé. A představujeme si svůj záměr. Představujeme si to, co bychom chtěli, aby se zviditelnilo, stalo a rozvíjelo v našem životě. Semínko zasadíme do květináče a poděkujeme vyšším silám Bohu za podporu a pomoc. A tento den je vlastně lunární den, který nazýváme lampa. A to je vlastně nový opravdu začátek. Všechno staré se vyčerpalo a my začínáme zase, dostáváme tu energii k těm novým věcem. Měli bychom se úplně v klidu koncentrovat, pobývat opravdu v klidu samoty, pustit si nějakou třeba příjemnou hudbu, která nás ladí. A opravdu, co si vizualizujeme, co přitahujeme do svého života, jestliže nemáme samozřejmě nějaké bloky, zátrhely, jestli nějakým způsobem jako si nevěříme třeba, tak vlastně ty věci se nemůžou zhmotňovat. Ale mnozí z nás, což na sobě pracujeme, tak zažíváme výsledky těch našich modliteb, čištění mysli a těch vizualizací, tak zažíváme ve svém životě ty velké změny, protože my žijeme v době opravdu změn cyklu věku, kdy ta doba dozrála a je potřeba, abychom vlastně se měnili za pochodu nebo někdy dokonce i za běhu i my. Takže lampa neboli lucerna, nebo také se tomuto symbolu lunárnímu říká třetí oko, je o takové duchovní očistě. A nejlépe teda vlastně, když si zapálíme svíci a díváme se do toho ohýnku, do toho plamínku tedy a představujeme si, jak všechno to strnulé, staré, tvrdé, nefunkční odchází. A potom teda, když se očistíme od věcí, které nás nějakým způsobem svazují, tak teprve potom vlastně můžeme tu prázdnou nádobu, tu naši mysl naplnit něčím světlem, něčím, co nás povede nějakou novou cestou a hledejme tu středovou cestu bez těch výkyvů, bez těch extrémů. Učme se od druhých, kteří jsou na té cestě dál, těch, kteří jsou nejen úspěšní, ale tak, jako to žádá tento věk soutěživosti a materiálního prostě touhy po materiálním blahobytu. Učme se od těch, kteří jsou pokorní, kteří jsou tiší, kteří vyzařují harmonii do svého okolí, protože to je cílem vlastně toho, abychom spojili to, co je nahoře, s tím, co je tady dole na zemi a aby jsme vytvářeli opravdu to nebe na zemi. Takže jakmile se očistíme, tak můžeme přejít k vizualizaci našich přání. A první lunární den přináší vlastně tu sílu toho zhmotňování. A proto si přejme jen to, o čem jsme přesvědčeni, že je pro nás dobré, pro náš vývoj, pro náš život, pro naše zdraví, duševní, duchovní a i zdraví fyzického těla. Tento den je zároveň i druhý lunární den, který nazýváme roh hojnosti. A to je vlastně symbol toho, že máme být štědří,
že máme být štědří k svému okolí, že máme být štědří sami k sobě a že nemáme zapomínat ani na vlastně ty duchovní světy, které jsou kolem nás. Máme děkovat za všechny zkušenosti, které jsme zažili ve svém životě, za ty náročné, které nás posouvají, i za ty pěkné, za ty zážitky, za ty zajímavé setkání, za tu inspiraci, kterou dostáváme do svého života, za tu pomoc od těch neviditelných vlastně rádců a pracovníků světla. Takže nemáme zapomínat ani na to, abychom se napojovali a děkovali za veškerou vlastně i ochranu v těchto dnech, které nejsou zrovna tedy snadné. Mně přišlo vlastně taková to, co můžu poradit, tak vlastně každý den si říkám, že božská láska je přede mnou, boží láska je za mnou, boží láska je vlevo vedle mě, vpravo vedle mě, nade mnou i pode mnou. A zahaluju se do takového světelného, zlatého kužele ochrany, kamkoliv jdu, tak abych prostě byla v té ochraně proti prostě vlastně těm negativním vlivům. Určitě vlastně v tento den má z našeho srdce, ze srdeční čakry plynout vlastně ta hojnost. Když je to srdce naplněné, tak umí vydávat. Není uzavřené, lakotné, ví, že kolik dá, takže dostane mnohem více zpátky, ale dělá to s tím záměrem, že chce vlastně pomoct a třeba prospět ostatním lidem, takže kdo je štědrý ve svém srdci, tak mnohonásobně získává zpět a nemusí to být jenom v podobě a nějaké materiální zase a tak dále, ale vlastně to nejkrásnější, co dostáváme, je radost z toho, že uděláme radost někomu jinému. Takže vlastně opravdu se zaměřme nejen v tento den, ale i v ty další dny toho nového roku, abychom druhým se snažili prospět, pomáhat, aby jsme, i když se nemůžeme vídat, tak existují mobily, existují e-maily, je Skype a WhatsApp a Facebook a všechny tyto nástroje můžeme vlastně využít k tomu, že s druhými lidmi komunikujeme, že jim vlastně vyjadřujeme svoji podporu, svoji pomoc, svoji náklonnost, svoji lásku a všechno dobré. Přejeme jim dobré věci a můžeme druhým prospět i nějakou radou a tak dále. Je to den, kdy se dokážeme více osvobozovat, očišťovat od různých špatných návyků a vlastně můžeme se odpoutávat i od minulosti. Nelitujeme ničeho, co jsme v životě udělali, provedli, co se nám naopak nepodařilo, protože to už je minulost. Teď je jenom teď a tady. Budoucnost si vytváříme, ale žijeme proto v tom úžasném umění toho přítomného okamžiku, protože nic jiného nemáme, než to, že jsme teď a tady. A celá ta energie tohoto dne, kdy je Luna v Kozorohu, nás vlastně učí rozlišovat, co je pro nás dobré, co ne, poznávat svoje hranice, svoje omezení, umět využít vlastně svých talentů, svých darů a soustředit se na to, aby jsme vlastně se rozvíjeli, protože ten Kozoroh, to je ta horská koza, která leze pomalu, ale jistě po těch horách, do těch strmých kopců a je plná vlastně energie, ale toho postupného, pomalého vývoje a je to znamení Kozoroha pod vládou vlastně planety Saturn, je takové skrytě autoritativní. Chce být viděno, chce být uznáno, chce být prostě mít vliv ve společnosti, v rodině, v nějakém kruhu přátel, známých a tak dále.
A v tyto dny si musíme dávat větší pozor na náš pohybový systém. Mohou nás, zvláště starší ročníky, bolet klouby, kolena, svaly. A neměli bychom zatěžovat příliš vlastně to naše tělo nějakými dlouhými náročnými procházkami nebo cvičením. Takže snažíme se držet zpříma svoji kostru a soustředit se vlastně, protože páteř našeho těla, to je ta osa, takže i se zkusit narovnat a pak je to jinak i s celým vlastně postojem našeho těla, a ne našeho těla, ale nás, naší mysli. A chci říci, že vlastně v tyto dny určitě je výborné, když si připravíme nějakou koupel, když pečujeme o své tělo, takže věnujeme pozornost svému tělu, které můžeme natírat různými léčivými mastmi, třeba z typické bylinky, která patří ke znamení kozoroha, a to je kostival. Potom také třeba šalvějí, různými mentolovými krémy, které podporují taky vlastně krevní oběh. Takové ty zahřívací gely různé, a na trhu je toho určitě hodně, takže když věnujeme pozornost právě těmto oblastem, tak podpoříme vlastně to naše tělo, tu fyzickou konstituci, která vlastně v tento den trošku je to novoluní prostě náročné. Milí přátelé, je tu další lunární den, který je velmi silný, a to bude úplněk znamení raka ve čtvrtek 28. ledna. A tento úplněk se bude odehrávat ve 20 hodin 16 minut, čili ve čtvrt na 9 večer. Úplněk ten vždycky znamená takovou kulminaci všech energií. Vlastně luna je proti slunci, takže sluneční paprsky ozařují lunu a ona má ten krásný kulatý tvar, který nás fascinuje. A tyto energie prostě jsou v opozici, takže my uprostřed můžeme zažívat takové náročné období, které vlastně souvisí i s nějakou kolísavou psychikou u mnoha lidí, zvláště třeba u těch raků, u lidí, kteří mají silný potenciál znamení raka, to znamená, mohou mít třeba ascendent ve znamení raka nebo další důležité osobní planety, jako je Venuše, Mars, Merkur, samozřejmě Luna. Takže právě tito jedinci, aniž to vědí, tak mohou jako podléhat takovým nějakým sentimentálním náladám, ale také fyzické vyčerpanosti, a také při úplňku vlastně se zhoršují různé jako potíže tělesné, různé, může dojít k větší úrazovosti, takže bychom měli dávat pozor, a zvláště když je teďka vlastně zima, náledí, sníh, takže opravdu dávat si pozor na nejen jako naši psychiku, ale i na to fyzické tělo. A úplňková energie se tvrdí, že vlastně často vede k tomu, že lidé jsou takový zbrklí a vlastně nějakým způsobem nedokáží ovlivňovat svou psychiku, takže dochází zvýšeně i k různým autonehodám, ale také vlastně je to den plný takového erotického jiskření, kdy prostě můžeme vlastně tuto energii využít k tomu zblížení s partnerem, s partnerkou. Muži jednoznačně mají větší zájem o sex. Úplně k vraku vlastně ten přináší takovou taky větší touhu po blízkosti. A to nejen fyzické, ale také blízkosti vlastně lidské, porozumění, pochopení určitých dějů, po vlastně takovém navázání lepších vztahů, kontaktů v rodině, zvláště v rodině, protože rak je vlastně takové to mateřské znamení, takové to znamení, které miluje ten svůj domov. Takže
určitě čas věnujeme našim blízkým. Když s nimi nemůžeme být z nějakých důvodů časových nebo dalších a dalších, tak určitě se ozveme našim rodičům nebo dětem nebo prostě blízkým přátelům a snažíme se jim prostě být oporou, takovou jistotou a snažíme se jim vyjádřit svoji náklonost, svoji lásku. Takže tato radší energie vlastně je takovým vyvrcholením toho měsíce, celého měsíce ledna. A chci říct, že vlastně takovým vhodným rituálem pro tento den je zase vlastně to, že se stišíme, pustíme si nějakou příjemnou hudbu a zapálíme svíci, tam může být růžová, zelená, modrá a soustředíme se na svůj dech. A díváme se do toho plamenu, plamínku té svíčky a čistíme svoji mysl od všech nějakých starostí, problémů, neklidu, nejistot, protože to radši znamení, to je právě o těch jistotách, o tom zázemí, o tom domovu, o tom přijetí, kdy přijímáme sami sebe, ale kdy přijímáme i druhé, právě takové, jací jsou. Nečekáme na žádnou prostě nějakou dokonalost u sebe ani u druhých, to nejde. A takže je to symbolem tohoto dne je zvon. Zvon nebo také hrozen. A to je vlastně symbol ženské části toho božství. Probouzí se ta bohyně v nás. Takovou patronkou je vlastně Šakti, nebo to může být vlastně Isis, anebo Panna Marie, čili to božství, ta pozitivní energie toho ženství, toho, kdy my jsme plodné, kdy jsme vlastně ty, které se starají o druhé, ty, které druhé lidi přijímáme. A je to vlastně krásný den k tomu, abychom i naplánovali prostě různé rodinné oslavy, až to půjde, že se sejdeme, aby jsme naplánovali i nějaký posun třeba v partnerské oblasti. Můžeme vlastně, někteří budou plánovat třeba i sňatek. Jo? Určitě se vyhneme teda nějakým přílišným jako nárokům na druhé lidi, ale necháme ten čas příjemně plynout. V oblasti zdraví jsme pozornější na vlastně naše zažívání a na oblast hrudi. A cokoliv dnes uděláme dobrého pro oblast hrudi, působí velmi pozitivně. I naše zažívání, vybíráme si to, co konzumujeme. Přednost dáme spíš lehčí stravě, čili radši znamení, vlastně souvisí se sacharidy. Takže přijímáme právě, že nějaké lehčí pokrmy, ne příliš sladké, ale různé třeba kaše, nejíme žádná hutná jídla, žádná prostě kořeněná, vyhneme se určitě nadbytku kávy, alkoholu a tak dále. Může nám prospět třeba nějaký čaj na podporu jater, ledvin, celkového zažívání, můžeme pít různé směsi, nálevy těchto čajů. Tento vliv tohoto dne, kdy teda je luna ve svém znamení raka, je opravdu silný. Přivoláváme proto do svého života ty věci, které chceme, lásku, porozumění, novou energii a takové budování našeho domova, našeho zázemí, naší rodiny a přivoláváme hojnost ve všech aspektech. A je tu výklad pro úplněk ve znamení raka. Poselství kamenů, krystalů pro tento den. Je tu krásný kámen, který se jmenuje Celestín. On má takovou světle modrou, vlastně nebeskou barvu
A říká se mu, že říká se o něm, že to je kámen nové doby. A že přináší jemnou andělskou energii, která nám pomáhá k tomu, abychom pochopili věci, které jsou skryté. Tato energie je opravdu taková něžná, taková jemná, je taková až dětinsky nevinná i naivní. Celestín je taky velmi křehký kámen, takže na něj musíme ho opatrovat, musí být velmi střežen. Není to kamínek, který bychom mohli běžně nosit někde v kapse nebo prostě v kabelce, kde se bude odírat o další prostě nějaký předmět. Jo? Takže to je kamínek, s kterým musíme zacházet velmi jemně. Takže i to nám může říkat, že sami se sebou a s ostatními máme zacházet s láskou, s citem a dávat jim vlastně pocit jejich důležitosti pro nás. Takže krásný celestín. Takže milí diváci, já vám přeji, aby rok, který je před námi, aby pro nás všechny byl nejen poučením, ale také takovým posunem v tom, abychom se blížili k tomu, že pochopíme, jaké je takové místo v tom božím řádu člověka tady na zemi, že má být tím, kdo vlastně nejen panuje a vládne, ale i také slouží přírodě, tomu stvoření, které to jsou zvířata, to je celá příroda, abychom byli ti, kteří umíme nejen čerpat z těch zdrojů, ale také ochraňovat pro budoucnost vlastně zdraví celé planety, pro budoucí generace. Takže já vám děkuji, přeji vám hodně štěstí a zdraví a budu se těšit příště na shledanou.